Ahoj a vítejte v klubu maminek. Jsem Krasy a je mi velkým potěšením se dnes ponořit do dalšího tématu, a to kulturního stravování u dětí. A proč je důležité naučit děti správnému kulturnímu stravování? Pokud se vám líbí videa, která vytvářím, prosím, sledujte mě zde, stejně jako na sociálních sítích, na Facebooku a Instagramu. A také mě sledujte na bankovním účtu. Kulturní stravování zahrnuje od tradic, zvyků, preferencí a pravidel, které určují způsob, jakým se lidé vztahují k jídlu a konzumují ho. Zahrnuje nejen fyzický akt jídla a přijetí faktu, že jde o potravu, ale také sociální aspekty, které jsou s tímto jednáním spojeny, a to chování u stolu a komunikaci. Zda se člověk stravuje s plnou pusou, zda žvíká z obou stran, zda mlaská, zda při jídle sleduje telefon, televizi nebo jakoukoliv jinou média. Což je určitě nepříznivé pro správné trávení. A není dobré učit děti tomu, že? Proč je důležité naučit děti správnému kulturnímu stravování? Zdravé návyky jsou na celý život a učení o vyváženém a zdravém stravování již od raného věku je rozhodující pro zdraví našich dětí. Seznámení s tradicemi a zvyky kolem stravování jim pomáhá rozvíjet zdravé návyky, které je budou provázet po celý život. Stravování je často spojeno se sociálními dovednostmi a komunikací. Učení v kultuře kulturního stravování pomáhá pochopit důležitost sdílení jídla s ostatními, respektování stravovacích preferencí a porozumění tradicím a rozdílům mezi jednotlivými kulturami může pomoci předcházet poruchám příjmu potravy. Znalost vyváženého životního stylu a stravování může pomoci předcházet poruchám, jako je anorexie a bulimie. Děti, které chápou důležitost stravování pro své zdraví, jsou méně náchylné k těmto problémům systémové diety a hladovění, kterým jsou nakloněny jiné děti, které nejsou obeznámeny se správným způsobem stravování. Výchova ke správnému kulturnímu stravování také zabraňuje nadměrné konzumaci jídla, což vede k systematickému přejídání a obezitě. Kromě toho kulturní stravování uchovává kulturní dědictví člověka a jeho rodu, učení dětí o tradicích a zvycích kolem stravování. Jim pomáhá udržet spojení s jejich kulturním dědictvím, jak na rodinné, tak na obecné úrovni a umožňuje jim ho předat budoucím generacím. Kulturní stravování je základním prvkem ve formování zdravých a sociálních dovedností u dětí. Kromě toho, že jsme rodiče, jsme také vychovatelé. Máme jedinečnou příležitost naučit naše děti vážit si jídla a chování během jídla. Musí vědět, že jídlo není jen konzumace nějakých produktů, ale že ovlivňuje jejich zdraví a aktuální stav. A dnešní epizoda skončila. Děkuji vám, že jste byli s klubem Mámy. Jsem Krasy. Nezapomeňte mě sledovat. Stiskněte zvoneček, sledujte moji stránku na Facebooku, Instagramu a TikToku a stiskněte odběr na mém YouTube kanálu. Nezapomeňte, že mě můžete vidět také na dalším YouTube kanálu SMG přítelkyně Adimani rozhovory, kde si budeme povídat o věcech ze života a o naprosto všem, co souvisí s aspekty mateřství. Děkuji vám, že jste byli se mnou. Nezapomeňte, že potřebuji vaši podporu. Sdílejte s přáteli a videa, která dělám. Píšete nám 1-2 komentáře. Můžete nám psát i na soukromou zprávu. Rádi odpovíme na vaše dotazy. Ahoj a těšíme se na nové setkání